Žáci základních škol se konečně dočkali konce školního roku a nyní je čekají 2 měsíce letních prázdnin. Nejprve jim však byla předána školní vysvědčení. Vysvědčení je pro všechny žáky slavnostním vyvrcholením školního roku. Největší událostí je však pro žáčky prvních tříd. Na Mikovické základní škole si prvňáčci vysvědčení převzali z rukou paní učitelky Aleny Věšínové. Měli by se naučit počítat do 20. Někteří to zvládli bravurně, ale mezi dětmi jsou velké rozdíly. Někteří se to naučili krásně, někteří to doteď neumí, ale s tím bohužel nic neuděláme, protože si myslím, že není úplně tak dobrá domácí příprava, jako bývala dřív. Měli by se naučit plynule číst, což také všechny děti neumí. A měli by se naučit takové všeobecné věci o přírodě, roční období, rodina, škola, věci z prvouky. Děti si nejprve s paní učitelkou povídali o tom, kam se kdo chystá na prázdniny. Pojedu na Frejšták. Já pojedu na prázdniny k moři a pojedu tam s tátou, s dědou a s bratříčkem. Na Orlík. S babičkou, s Tomáškem, s tátou a s mámou. Já pojedu na prázdniny na tábor. Pojedu na dovolenou k moři s mámou a s tátou. Já pojedu na tábor a potom pojedu na 2 měsíce do pece pod Sněžkou a potom pojedu na týden na Moravu. Nezapomněli si také připomenout nebezpečí, která by je mohla o prázdninách ohrozit. Co se nám ještě může stát? Klíště. Můžeme chytit klíště, ano, takže do lesa se pořád oblečeme a když přijdeme, tak se prohlédneme. Potom už došlo k samotnému slavnostnímu předávání vysvědčení. Paní učitelka měla pro každého žáčka několik milých slov. Některé děti pochválila, především ty, které dostaly samé jedničky, nebo si alespoň známky oproti pololetí vylepšily. Ostatní povzbudila a motivovala do dalšího školního roku. Letošní rok se od těch minulých trochu lišil díky zavedení inkluzivního vzdělávání. Uplynulý školní rok byl docela náročný, protože od září začala probíhat ve školách inkluze, což je věc, kterou si spousta lidí neumělo představit a já s tím teda osobně nesouhlasím, protože každé dítě, které má nějaké postižení, tak by mělo být s dětmi, které jsou na jeho úrovni a nás to upřímně zdržuje a prostě nemáme čas na ty šikovné děti. Nezbývá než popřát dětem i paní učitelce krásné prázdniny, nové zážitky a načerpání sil do dalšího školního roku.